končím. A končím poznámkou adresovanou celé vládě, která sedí za mnou. Milá vládo, ve vašem programovém prohlášení je mimo jiné úmysl najít národního ptáka. Takovou blbost jsem už dlouho nečetl. Nicméně v zájmu historické pravdy bych vládu chtěl upozornit, že naším národním ptákem je již 160 let sokol. Závěrem ještě jednou blahopřeji všem poslankyním a poslancům bez ohledu na jejich stranickou příslušnost k jejich zvolení. Přeji jim, aby se vám práce dařila, aby z ní měli radost a aby byli úspěšní. Protože v politice je úspěch něco krásného, něco, co nás naplňuje a něco, na co potom ve stáří s láskou vzpomínáme. Děkuji vám za vaši pozornost.